Podle mě smysl a účel elektromobility je nikoli ochrana před CO2, protože jak víme, atmosféra přece nemá hranice. A my se tady v Evropě rozhodneme, ale atmosféra přece přijde z Číny, přijde z Indie. Smyslem a účelem elektromobility je, aby si střední třída nebyla schopná v budoucnosti koupit automobil. Cílem toho je zředit dopravu.